Tam to się zapało. Ciao. Znaczy. Kalacie tu je, wiesz co? Przyszli jsme do Londýna na nějaký rabiš, no. Chtěl jsem si tam parkať kolo, nepustil. Odpustil. Zrobíme nějaké kabelky, no, půjdeme domů. Otec nemají co jet. Hej, kdykoliv masa tam lídá. Daj ten Ferda. To dělá jako, že kurva je, nie? Ale zarábí 20 liber týždně. Velký park, velký. Hlavně se mi dýchá, tak hluboké to je. Ukáž na kameru aj tebe. Ne, ja nechci. Tak podle hlasu vidíte, že to je ten kurecký cigán. Daj. Veverka, přímo u ní, pašte tam, chlapci a děvčata. Veverky se tady nebojí. Tady mají píti šet. Can I take a picture with the animal with you? Ne. Skopni to kola, skopni, nevím, co nevím. Všetky se tady procházejí, hej. Tam mám rybník. Můj rybník. Tu jsem postavil. Takže srandy, že jsem se nudil, tak jsem si postavil taký baráček. Tam robíme zabavy, lokale muja, skupina. No, dobre sa mám, chalani mi poznajú. Sexoval som stána, ťahal. Poráčka kusala. Chceš do piče ruku? Zjebať to čaká. No to sa napila, tak krásna sa napila. Ten jak bieha more, celý krivý je. Bakugan. Ale rybník ten zabol, nie? Natal som hodil človek v baráku, more, dyk. Prišlo mi doplatek 200 000 liber. Starka babička, dyk. Všetky ma tady poznajú. No, tam máš kráľovnú už. Bežu toto. Idem za kráľovnú, idem. Bo som sa si ho popýtať, jestli by mi nedala navíc nejaké love. Že by mi zvedla ten čaltak na cestu. Takže potom aj ja by to zvedl. Kolik ptáku tam je more. Vytáhnu aj ja ptáka. Tam teď stavíme s chlapama, s týma ježabama, tam stavíme panelák. Bo tam z toho obce, tam jak sú tí ježaby, tak tam si udělá poloviny ostravy, hej. A na tej strane tam robím karvinu. Znáš, nie? Tam Karvina a tam Ostrava, jo? A tam uprostřed se všichni budou jebat. To je chuj. Jo. Dneska to pošlu její mamě. Jarek. Jo. Toto jsem postavil před měsícem. To si to teďka chodí všichni pocit. Tu jsem postavil královnu, aby se neodrazila. Ty pino, no já to čuchám. Chtěl jsem urobiť ešte proste, že budem v piču. Zarazím, ale...